se uvidí. Asi tak. Ahoj, letí sa niečo, klapky sú na prd. Nazdar, čau. Čau, čau. Myslíš, že přijde dneska na prd klapky? A doufám, že nie. Jirka Adamtovi Mákov, odlietal si 4 dní v klidku a ten 5. deň letel. No jo, no. Ty si vedel, že príde Rumák, či ako? Hele, slyšel som, on za mi říkal. Fakt, že jo, 4 dny naprostý klid. Môžem povedať, že som letel pomaly aj kvôli nemu, lebo som mal také nervy, že som nevedel, kade letím. A Paľko, keď príde na TeamSpeak, myslíte, že bude môcť hovoriť, jak schytal tie facky dneska? Inak, že ma napuchlo papulo, lebo ešte pomýva na doby, vole. Tyjo, jaký fičák. User joined your channel. Čau. User joined your channel. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Mluvil někdo na mě? Na tebe ne. Ale zdravím tě, Martine. O, čau Jirko. Čau Ferdo.
User joined your channel. Ahojte všetci. Nazdar, Miro. Čau, Miro. Čau, Mirku. User joined your channel. Nazdar, kluci. Čau. Čau. A jaká? Pomáli. Zase kopce? Zase kopce? Ahoj, no, z hůra na hory, no. Fidel, na ktorom si kilometri? Akú máš výšku? Čaute, novo príchozí. Nazdar, nazdar. A už si bola na Novom Zelande? Bol 5 krát minulý rok. Či 4. Myslíte, že Hans si zoberie Dianu?
Píče, kurva, nechce se mi chytnout, ty chcečko. Jak to? Ty máš to nové, ne? Ne, ale kurva, já jsem, ale teď jsem omylem. Co má nové? User joined your channel. Zdravím, chlapci. Čau, čau. Čau, čau. Ahoj. A že se... Horao přišel. Že se mu nechce XCčku chytnout. Co? Mrdám, poletím bez. XC svarí aj tak hovnu. Kým nepotrebuješ vedieť, čím preskočí sedlo a všetkých, čo okolo majú akcesoár, sa ich pýtať, či to vychádza. Takže mi to kiklo. To tě? Mě to vyhodilo. Moc rychlých pilotov to neberie. Jseš politicky nežádoucí. Tak já půjdu k Polákům. Bože, ešte aj na štarte musia byť za sebou. Áno. Kdo? Kdo? Tí dvaja, čo sa ozvali. Lebo to bol kine predo mnou, ja nevidím, kto je za mnou. Tebou je ten, čo ti dnes privolával pradet. Koukám, že mají pěkné hangáry tady. Frýdlanské. Jim se to tak líbí, že to mají po celém Rakousku. I s naší hospodkou. Oni si to vzdali jako vzor, to skopírovali. No ale je to pěkné. Pristaneš, můžeš kričat, já jsem tu doma. Já jsem tu na letním bytě. A já nevím, jestli jsem si vzal vodu. Tak zajdi do kuchyně, na to čepuj trošku vody, ne? No. Určitě vzal. Ty si kamožak cip. To si sa mal spýtať na gride, aby pustiť kúsok. Paľko by ti povedal. Samozrejme, opačne by ti povedal ako dobrý kamarát. Dobrý večer, ahoj. Čau. Ahoj, no isté, to bych čekal, že on mi řekne ne, neteče, ešte raz to skús. No. No, možná bych to poplet.
A to by teklo tak, a už tam nic nemáš. A ten vlekař mě chce zabít, vole. Taky tě tahne do závětří? Ne, ale proti kopcu. No. Já musel, že napradět. A mi to tež připomínalo, jak jsme jenom museli předčasně vystupovat z toho vleku. Aby jsme končili jinak v lese. A jo, vyšlo mu to. On to má spočítané. No, ne vždycky. Spočítané to nemá ide vtedy, keď za ním lietaš ako hadr, keď mu tam capneš brzdy a podobné veci. Fazoliku, jsem nad tebou vpravo, vlevo. Můžeš se podívat, jestli mi to teče? Kapavka. Teď už ne, už si pryč. Díval jsem se, nic neteklo. Já ti dám, že něco teklo, vole, ještě jsem jí nepustil. Ne, já jsem si ho odhalil. A to byla zkouška. Já jsem ještě ve vleku, vydrž. Já jsem teď ve vleku, no, akorát, že jsme se míjeli. Počkej, až se vypnem. Hlavně, keď si doberete 2700 před štartom, tak neflutrujte. Štart je vysoko. Štart není na červenej, je těsně pod ňou, teda maximálka. Jo, Pavlíku, pamatuj si to. No, uvidíme. Tak už letím. Ahoj, Eriku. Kde jsi? Hen tu. Tam to prd nosí, tam ani nechoď. Další taky kamoš. Ale máš tu stromy, může se o ně zabít. Aspoň něco. To, co jsi nemohl na celom Zélande, tak tu můžeš aj v 1500 stretnout strom, aj v 1600. Ale dole je tak pěkná silnice, že jde přistát kdekoliv tady, na té silnici. To je dálnice. To má najazděnou ovca, to tam pozná. Jo, to jsem minule spal dole. A mal si vodu, keď si tam spal? V kanistru. Tie svahy niečo extra dávali, zatiaľ sa nedá povedať. No. Ale vlodek ten je nahoře, tak ten bol určite niekde ve Slovinsku až. Čau, ahoj. Nazdar, Tome. Ahoj, Tome. Zrovna jsem ti chtěl napsat, že je vzduch čistý, že můžeš přijít. Jsem si všim. Zatím ani kozy tu nesou. Ne. Marťa, jsem za tebou, tak
Zkus vodu. Jo, máš, dobrý. OK. Dík. Už máš presnú odmerku podľa Mira. 160,4 litra na dnes. Presne tak. Bacha. Na kde, co? Kýne naproti. Ježiš, ty Němec, to neuhybám. Ježiš, tak za druhé se to je války. Nemůžeš uhnout. Tak jsme pěkně vyklesali na svahu. My stoupáme. No ty vole, když jsem se vypnul ve 13 stovkách, mám 100 metrů navíc, no to je dobré. Som kontrolnú otázku. Hanzi, bojíš sa? Bojím. Taky som si dneska nejdu čepovať tohle do pokoje, ale vzal som si flašku Semreč. A kde máš jej strojku, detku? Mne stačí táhle klepačka. Nemám tyhle 15 metrovky vôbec rád. Fabrik, jak to děláš, kurňa? Měl jsem 14 stovek, jsem za tebou a mám o 50 méně. Však jsi pustil vodu. Ne, se dívám, jak to děláš. Aspoň jedna dobrá správa. Dnes nemôžeš byť 44. No je fakt. Sa hned lepšie letí, čo? To je dobrý pocit. A môžeš byť 17. Ja budu 18. Počkaj, ešte príde smerovka, ktorý kopca neumí a bude sa trápiť. A určitě bude přede mnou. Dodržujte tradice. To jsi s Ferdeta, Tome? Koho? Ferdeta? No. Ne, jsem po očkování. Tak to si střízujete na prc. No, už se pěkně bojím teď. Já jdu zítra. A Ferdeta? Něco takového, já nevím, co mi dají. Máš pravidelné dávky? Jo, jo. A včera mi jedna paní doktorka řekla, no až dostanem 10, tak dostanem hamburgera zdarma, vole. Dobrý. Ja som masochista, v ES3 a pravou a proti svahu si dáva. Tak to máš Ferneta, ne? Áno, áno. Eriku, ja som to také vyskúšal a už to nebudu opakovať. Tam jsem nalít takovej skoro 5 metr, tak si říkám, já to otočím.
a zrazu stromy pred tebou. Ja som to mal prosky. No, tak normálne, no. Skurvené stromy, jak dobre, že na Zelande neboli. Tam si brinknul přímo do kopca. Ovca, poď si zatočiť doprava. Ty si moc nízko. Janku, ide bračej preč. Mne nenachytáš napravo. Bacha, máš tu veľké hejno, z každej strany nejaké ero. Marťas? Zdravej tě má žena, nevím teda proč. To taky nechápu. Ale tak sa priznaj pekne. Takhle veřejně, vím. Kurva, něco bych chtěla, tak jednu čokoládu už dostala. Já nevím, to šla kolem a říkala pozdraví Branka. Iba jeho, no tak to, že jsme všetci ostatní urazení. Odkazujem. Už je fuč. Všichni ti fandíme, Pavlíku, rozumíš, a jenom mě? Máš štěstí, že máš aktivované ten hlas jako na CTRL nebo na co na klavesu, lebo kdybys to měl furt, tak to by bylo. Au! Tak daleko ještě nejsme. To přijde. Tak Roman už má čas, koukám. Však už leze dnu. Jo. S dalšími dvoma, aby si nebol ani 20. No, aby si nebol ani 20. Si to prídu pokaziť. No jo, včera mne nestih. To si bol šťastný. No jo. Tak včera ten vtáčnik tam bol jak pes na oko. Tam som stratil tú minútu. Co mám říkať, aj som šiel do 500 tam. Bé. Chlapci, usmívejte se. V pravej zatáčke sa mám usmievať, hej? Aspoň odzrazí. Master to premastroval. Mrakov toľko, jak keby Tom robil počasie? Ja dělám pěkný. 4 metry. 6 cílech, co tu nedal mraky, jo. Jak kdyby to dával ze svýho, ty mraky, jo. Jirko, už se někde rozjíždíš, prosím tě? No, rozjíždím pomalu, jo. Ty Fazo, a ty tu děláš co, nějaké nalety na veverky, kurva, nebo co?
To bylo ovco zpátečka. Já to neumíš. Se chce rozbit ještě před startem. Jo. Trénuju. Jirko, Adam, ty si fakt koleduješ. Jirka nás napíná schválně. On mu někdo to v prvenství vyrve, ale... Máš kliku. Jo. Bacha, už za tebou vyrazil Helmut. Nemá tu od deviatku, tak jde dneska skoro. Když mám Helmuta tady pod sebou. Však už tlačí pomalý na štart. Tak co, v co jdem? Asi půjdem jednou, jestli sednu teď, anebo až za 10 minut. Počkat, sad bude dneska úspěch, dneska to skoro bude kreš někde. No, nebo tak, no, ale počkej, já budu muset zaletět někde do Německa, ať vytratím výšku. Dívám se, je tam mraku jak nasraných vepředu. Ale tam, kde jich nepotřebujeme. No právě. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Hej, tak nic, já se otočím a jdem potom. Já myslím, že 15, víš, tak jsem to rozjel. A to už taky vím.
Helmut furt vyčkává. Čeká na Schwanzerberga. Už půjdu. Přitočím ještě dvě zadačky a půjdu. Proč těch mraků není víc, že? Celý jeden? Helmut čeká na broťáka, aby mohli točit doprava spolu. Jo, hlavně první let. Počkejte, jsem startoval.
No. Jsme v Boši měli jít po tom prvním řebenu, člověk. Proč? Ještě se tam udělal mrak. Kupředu. Není po. Dneska předběh.
Šálek si šel dát šálek čaje. Co tady se drbat? Jo? No já se na to vyprdol, prečoval bolet v obleku. Myslím, že to nenosí 8 metrami, jak se na to vysral. Najspíš. Nemôžem dohnať Hanza, som z toho nesvoj. Romane, trápíš sa? Ja? Roman. Ja, jo. Hory to nejsú moje parketa. Lebo ty koho kopce neumíš, to si dneska nepovedal. No ja s tým seknu hned, kajci. Ja sa jdu jenom kochať dneska. Som stretol bol Kovalský a ten samozrejme točil. To už je za mnou ako, jo? Prečo? Prečo? Či stretol Kovalského? No Kovalský, toho som potkával pred chvíľku, tam točil na tom koptu. A kto ty si za mnou, aj keď si štartoval po mne? Aj za tebou nemôžu byť. Jasne, štartoval si po mne a si predo mnou. No tak kdy si ho potkal? Teď? Ne, dávno som ho potkal. Aha. Hlavne už som rejsoval a ty si tam svietil na bielo aj s pajúkom. A on tam ešte stále točí, chudák. No jak som šel kolem, tak točil. No a na tej sa z toho nič nerobiť, ja sa iba kochám dneska. Na prvej točke ani 200 nebude mať. No já nebudu mít možná ani 200 metrů, jako. Že by bolé. Myslíš, že MCčko si sníš na 7? Tého mám na minus 2.
to už by som mohol stretávať niekoho, kto ide naspäť a nič. A nejaká ikona. Hans, to je dobré, letím dobré. Ja, jo. Nazdar, Hanzi. Nazdar. No, ty už se máš na repu, svič. No jo, k tomu nejbližšímu kopci. Čau, Eriku. Ještě keby jsem tě viděl. Hanzi, dúfam, že letíš MC 0. No samo. Se ani stejně na budíky nestíhám dívat. Jasné, preto letíš 220, ty vole, ti nestíhám. Abyste vedeli, v momentu se je MC 0 220. To je dobré. To je dobré, tak si. Tam si měl zabrat v Ventuse. Nechcem vědět, kde je MC 2, to bude aspoň 460. Hanzi, keby si chcel letieť, letíš tak aspoň MC3. Ojo. Ne, Luboš tady niekde musí bejť. Jo, tady bejť. Ty vole, ten už otočil. Hanzi, máš pekne upratané v kabíne. Čau, Lubo, kde si? Jo. Pode mnou, nade mnou? Ty vole, ovca už je tu. Oj, kutí. Nazdar. Ovečko, spomal, to nie je dneska na rýchlosť, dneska to je na krásu. Ja vím, Roman mi to říkal. Jirko, čau, jahodo. Ty už jsi naučil na autočaku? A průměrka? Ta výška 1500, co? Ty vole. No hele, DB9 přilítá k tomu. K autočaku, Eriku.
Je víš, možná o 100 metrů než já. Se vyplatilo tam točit. Eriku, co to máš za vodsasem? Však 13 je málo, tyjo. Já mám teda 17. Já někoho potkávám, ale někde nahoře dole. Tady někoho potkávám. Je, nazdarýko, levo. Teď jsem potkal 3. Teď se potkáme asi. Ale já mám furt 17, tak to je dobré. A někdo letí pode mnou, nevím kdo. Do Točáku, máme 6 km do Točáku. DB9 potkávám. Bé. A kdo je za mnou? CS. To už nevím, kdo to je. Já pěš, ne, nevím, neznám. Já se letím rychle dneska. Kolik máš ten průměr? Teď mám 196. Valíš. A tak jedu po kopcech jak vy, nesu jiné kopce. Té věžky nemám moc, ty vole, na zpáteční cestu, to je to. Za chůl dojedeš, jestliže jsi měl 1700, tak můžeš tlačit 200, vole, já ne. No, já ti nějaký 180 teď. 190. Já letím 170. No, jsem u 200, víš jak ty, no. No, právě. A to dělá dost na těch kopečkách, že? No, já jsem pořád dole tady u toho jezera zpátky a kurva nelíbí se mi to vůbec. Tady ten, to žebro, co tu je uprostřed, tak to je posazené kolmo k tomu, to tam neponese nic víceméně. Jedině se dostat až tam na druhou stranu, ale tam zas kurva budu nízko na to, nevím, no. To je, už je někdo doma? Ne, to jsem ho potkal. To je na Točáku. Aha.
jiné. Ještě keby som tak mal vymyslené, ako letie druhý let. Však to máš dosť pomocníku, ne? Všetci zdrhli niekam do prdele doľava. Nahodili chazalo odbočku. Aha, dobře sa učí. Všetci štyria, čo tam boli so mnou, húpso doľava. Asi tam našli nejakú skratku. Jak půjdeš ten druhý lek? Asi přes start. Já tak jdu jako.
už jsem se tak rozhodl. Jako šlo, jde to i středem, ale tam musíš mít tu výšku, no a nevím, kde ji vezmeš. No právě. Bys tam musel mít kolik? 2000, že? No aspoň 1800 určitě, jako jo, to bez debat. A vzhledem k tomu, že moje operační výška je momentálně od furt nějakých 1300 až 1400. Aha. Ty mraky jsou úplně jiné, než by měly být, že? Jo. Vidíš mě, Hondo? Ne, ne, slyším tě. Už tě vidím. Hledám toho třetího, on je to Luboš. No je tady. To je přede mnou, vejš po něco. Musím udělat pár zataček, vole, bo jinak mi to nepomůže tam. Co musím zvednout. Teda, jestli bude v čem? Rozhod se pro jinou cestu. Hlubáš? Jo, jo. Zahnul doprava. Nevím sice proč, ale... Uvidíš přijeli brečo.
Kdyby nebyl kopyto, tak to mám 4 metry, vole. Co, jsi to minul? Ne, neminul, ale já to točím 3-5, jako rozumím, že je to tu silnější. No to říkám, 4 metry. Se to už je lepší, vole. Pěkně. No a DB9, co byl celou dobu nade mnou, takhle ho mám 200 metrů pod sebou. Pěkně. No on to, to co jsem točil, tak on obletěl kolem, on se asi k tomu nedostal, nebo si mi nevšim, nevím. Že tu točí, nevím, nic moc, tam nebylo 2,5. Taky šprajc jsem potřeboval předtím, před otočákem, ty vole.
Co, jak jsi mě stáhnul? Který jsi kilometr? 65. No, tak to si tu se mnou někde. Jestli jdeš... Já letím za větří, letím, no. Jdeš kolem letiště teda? Jo, ale akorát, že se vracím jakoby od severu na jih. Aha. Takže jsi tady někde na těch špičkách. Ne, jsem dole, mám 17. Jsem pod špičkama. No, 15.50. A padá to tu jako kráva. Pěkně si mě stáhnul, no. A jdeš tam? Přes ty špičky zadem? Ne, jdu směrem k letišti. No jasné, ale jestli jdeš až teď k dálnici, nebo jdeš tam po těch vrškách vzadu? Asi posunu dopředu, já to tady nepřiletím. Aha. Já myslím, že to je blíž a není. Mě to co si zhazuje, já nevím co? To by bylo dobré být nahoře, ty vole, ale nemám na to. No ne, víš, jak tam bys to stříhnul, nešel by si úplně až třetímu, teda jako. No já jsem to tak přeskočil, no. Teď dolítávám do zóny. Já už nejsem. Startovací. No jasné, no. Teď jsem na lajně. Mám 15-30 metrů, tak si někde za mnou, přesně. Takže někteří šli doleva, jsem slyšel. Jo, já taky, no. Ne, jako severně od trati. No však ano. Mám taky by to šlo, ale tam musíš mít výšku hole na ty kopce. Však právě. Uvažuju, jestli tady nepotočím pod tím mrakem, co je na tom svahu. No jo, tak jsem skončil. Ako to? Ale co pak? Jak to? Na kopřiku jsem mě preskočil. No já taky jsem skončil. Ale což? Teď jsem se zabil. Už. Kristova noho. Co se vám stalo? To jste letěli těsně u kopce, nebo co? Ne, otočil jsem a... Tolik mrtvejch. Asi to tam dělal pode mnou, jo? No jo, já jsem měl zůstat před tebou, jsem tam točil a já jsem poskočil dál a to se vyvíjel.
jsem hral jak poleno. Hanzi, máme pokoj. Teď? Ano. To si udělám fotku, člověče, to je zajímavé, jak jsem to tady dělal. Já, mě to dalo crash, ale jiná jsem přistál na kopci pěkně. To já už to vedu dohromady. Takže tvrdě jsem přistál, víš, tak, ale krídla jsou celé, všetko. Někdo vás učil, Martině, sadat na kopco? Nerozuměl jsem tě. Začí vás učil, Martině, sadat na kopco? Tak to neučí, ale nic mi neostávalo. Nutěně jsem tam musel přistát. No, já se odhlásím a Marťa, jdu si sednout za tebe, jo. No to, má, to mám radost teda. Kývej hlavou. To ještě si musím pustit ten včerejšek, nebo teda pondělek, nebo co to bylo. Markus dneska demonstrativně ani neodstartoval. Kdo neodstartoval? Tak to vidíš, Markus má tam Bčko. Jo. Jsem vlevo vedle tebe. BB. B. Už tě dohnal, jak to si prdeli. No to jsem, no. A víš, proč jsem ho dohnal? Protože teď točil, jsem ho viděl. Miro? No. Dej to na Kondora, kde jsme se teda zabili. No vidím na Kondora, no dáč to. Dal si to aj ty, Hanzi? No už to tam cpou tu krásu. Co pozrie? Ale kravinu jsem udělal, no. Myslím, že ne? Já těž jsem urobil. Ani se mi stačil napsat závěť tady, manželce. To je hlaké výště. Přibol, já to byl skoro 1700 metrov, no. 1600. Tak zpomalíme, no. Tak je tu mrak nad tebou. Vidíš, má Hanzi, ty tam? No, teď jsem se díval na sebe, 1645, mám křížek tam. Já to budu muset vypnout znovu, lebo ještě těma tam nemám. No já tebe taky. Tak vypněm a znovu. To jde. Tak půjdem víc dopředu, no. Jo, v pohodě se tam přelepíme, je to.
Hanzi, jsme asi málo odletěli, to u mě ukazuje ani. No, teď taky to tam není. No, je to blíž, jsi měl 20 kiláků, tak taky to tam není. Aktualizuji opět. Potřebuju čerdoška, který by jim odlovil stránku. Vidíš, v pohodě. Jsem vlevo vedle tebe. A pod tebou. Teď budu vlevo, 100 metrů. No nic, já tu schodit ven a pak se dělám na mačas. Dobré, Hanzi, keď nebudeme, tak čau zatím. Čau, Mirat. Čau. A ahojte všetci, páni. Ahoj. Ahoj. User disconnected from your channel. Počkej si. Tož mi to tu zabralo jak... Já jsem šel doleva na ty svahy. To je teda kamarád, co mi je se z toho hodně šťastně. A tak čekal na mě. Už vidím, jak on na těma čaká. Že se ho stokrát pýtal, na kterou kilometry, aby si ho dojel. Ano. Ty to přeskočíš, ovco? Zlému poraď, prosím tě. Jo, přeskočím. Co je za, to nevím sice. Já ho nepreskočím, já se rád odlučím. To už to dneska bylo. Kurva mi to ohlo křídla dolů, jak to tlačí, vole. No to padá tady, ta věc. Hodně. To je ještě vír za Erikem tady, víš? Aha, ještě to, ty vole, ke všemu.
set to dělá nový mrak, víš jo? Panáčci už mraky hladají. Je dneska vyhrať, alebo čo? Já nechci vyhrát. Chceš být len prvý, já vím. Ne. Na to jsou tu jiní. Že, Romane? Že, Pavlíku? Fred. Dneska ti to moc najde, že? Já budu to jako vždycky poslední, ne, jak nový rok, po celý rok. Přece prvního jsem letěl, poslední jsem skončil, tak... Celý rok budu vítat poslední. To jsou dva dokonce ovce. Pěkně to tu padá. A ještě proti větru, že? No ani ne, jako tam se dostane na to za větří. My poletíme proti větru, že? Na otoček doletíme, ten je v dolině, že jo? Koukám na to a nemůžu na nic přijít. Jedině je jižně sletět dolů. Budeme se zase dotočit. Martějs? Ano? Nejseš ještě doma, doufám. Ne, ještě ne, neboj. Tam možná ani nedoletím. Tak, tak já si jdu vzít padák a jdu za tebe. Ablici, ablici pitlík. Oprášil jsem ze sebe to jehličí teďka, že jsem
jsem to rozložil mezi stromama. Já jsem chtěl říct spíš si vám Honzo Kinedry. To ještě máme verku rozpátlou na zádech, ty. No není špatný, nazbírá šišky, to je dobrý na podpal do kamen trošku. No. Já teď nemám čas, teď se doučit. Co se jdeš učit? Čau Martina. Nazdar Lubo. Za Martina, za Martina. Jestli ten Jirka Němečku? Jirka Němečku, ten se má nejví. Tu je na Otrčaku přímo Mráknovi. Tak je za tebou. Nazdár! Já jdu na ty kopečky tam. Jsem tam dál za ten otočák. Jich, na jich. Sedm na set jsem měl, tady má šest na set pade. Za chvilku to začne padat, potřebuji to přeletět, no. Nevím, nevím. Tak jo, vyšlo mi to sem tam. Takže bych měl pomaličku dopskat dom. Že? Letíš jak já? To bude podle mě závěr tři akcí. No já jsem se právě skočil dolů na jich.
Jo, jedu úplně jižně. Šestnáctý. Jo.
A zdar Lubošku. Zdraví Martina, jsi? No, lehce za tebou. Co, kdo tu dal ty puntíky červené? Nevidím kružnicu. No, díky. Tak Jirko. Děkuji. Sofofry. To jsou prdy. Ty průměrky jsou hrozný, že jo? Co říkáš? Jsem tě viděl. Jsem se volený do růže. A už si vyklonil hlavu, jo, z okna. Ano. Dobře. Vystoupil jsem a otočil jsem do zoru. No ale musím podotknout, že mi tady není moc dobře v těch 1000 metrech. A takže snad to podrží aspoň. Neboj se, Lubo, mám tě pod kontrolou, jo? Dobře. Gratulace, Riky. Cegé. Cegé. Cegé.
Martin, já to Pavel vyšel 5 minut po tebe, už je před tebou. Jo, jo. To mě ale víš, Jirka, čo? Je třeba někdo, co vyprašit koží. Ale jo. Já budu rád, když nedám pole dneska, hotovo. Budeš rychlejší jako Helmut, čo chceš, to ti musí stačit. No tak super. Luboša dáš, keďže tady šel 2 minuty před tebou. Luboš to bere tady těma tunelama, sedí vám, vole. No, hlavně se nezrastí, já vidím, že jste na rovnakom kilometru. Ne, bezpečné vzdálenosti ode mě. Furt ho sleduju. Ne, Paňko, ty zase už jeli 2 kilometry. Děla machra, sedí ho. On musí, bo jinak by kléčel. Já proč bramborovou. Stačí krešnout. A ty nelétaj disko, lebo Hans sa bude báť. No to už nejde, víš, jako tady. Ani nestačí kroutit mergly moc, čo? To dělám kvůli tobě, Hanzi, jestli chceš, hned ti zamávám. Tady je krásná přistavací dráha, kdyby náhodou. Externý pohľad som si neurobil, som zabudol. Příště neletím a hned se povezu radši. To ne. Nekouč. Já je vidím. Teď vám tak chýbali.
Teď bych mohl hrabnout pravou rukou na vodu, ne? A jebnout tím mozem. To už vítaj, Paňko. Tebe, Pavle. Tak je ty, pacholku. Kde jsi sa coural, ty vole? Taká priemerka, už jsem sa hned odpojil, počúvaj. Kdo? Ne, ty. Ale už jsem dal 6 minut. Dneska jsem se trápil. Martine, CG. No. CG. CG. Za to mi to dneska šlo, jako. Je to vidět. Ukáž hazové výsledky a tam odpadne pri YouTube. Počkej, teď se soustředím na přistavací manévr. Ještě tudy spadnu do vyvrtky. A skoro zrámoval Paľko. To je pěkné sedět před naším hangarem. V Rakousku, že? Lubo, kde jsi? Chci jít na přistání. Potřebuješ se na dráhu jak otaz? CG, Lubo. CG. CG, Lubo. Chovanský ještě někde točí. Hanzi, vidíš to? Jo, jo. Měl jsi si vzít ESko, Honzo. No, rozbil by dražší Aero. No, jo, by snad ještě dřív. Já jsem si zobral starého Ventusa 3. A je fakt, že tohle letí převeče. Je to žiletka proti tomu. Jirka to dneska vzal způsobem start cíl. No, to jo, a člověče, myslím, že jsem udělal chybu, že jsem tam někde letěl na druhým legu jinak, než jsem chtěl původně. To já taky, tak, prosím. Tak se, to asi, tak se to asi vyplatilo, no. No. To je vidět ta chyba, dobrá, no. Jako víš, jsem si udělal detour tam okolo těch, jak jsou ty dvě jezera u prvního otočáku, tak to, jsem oblíc to druhý vlastně. No, já jsem tam nemohl jít, protože bych si musel zebrat periskop, lebo jsem byl dost nízko. Ty vole, som ťa stretol, si bol nado mnou 200 metrov, čo tu zase kecáš, báchorky? No. Ale nějakých 450 metrů nad otočákem a bylo to zpátky normálně na svahy. Jo, však já jsem tam přišel ve 13 stovkách nebo v kolika. Ty vole, no tak to je blbost, to by si musel na ty svahy najet. A já jsem tam nešel, já jsem šel s krátkou na okolo. Zkrátky, no. Sa dneska prejavila ta zkratka. 6 minutami. Ty, on šel naprosto stejnou zkratkou, jak já. Deveden sa s tým nesere, priamo z dlhé finále Asada. Už je doma? Ne, ale dlhé finále rovno sadol. Nestráca čas. Aha. Kovalsky. Asi byl spocený. A nebo se mu chtělo, neutíká už ven z toho? Tome, máš tam někde marmeládu před sebou. Já ho vidím. Kto má ještě kolízny puls? Kovalsky tam je z FZ. Roman má Helmuta před sebou. Roman dneska bude rychlejší jak Helmut. A to letěl, že vraj pomalu. Pomalu letím. Jo, to vidím.
Počkej, kde? Ty jsi teda točil u toho předposledního? Bramboru ti vyfukne marmeláda. Ovco. A mi padnul kondor, modrá obrazovka. Ty se máš. Jo. To jsi udělal kvůli mě, ne? Jo. Já říká, tento rok budu furt poslední. Už si mi to drží, no. Od toho prvního, jak jsem letěl, že se mi nedařilo, tak to už bude celý rok, tak. Kdo jde, hoši, zítra trénovat duvače? Marko zjde do vleku. Zítra? To jde brzo, blbec, vole. Zítra čtvrtek, jo? No, pít s tím, s Helmutem mají. Tréninky dva iba, ještě nemá tásky, na tom samozřejmě. Já jsem celý v gipsu, pánové, abych letět nemohl. To máš nohu v gipsu? Všechno, celou figuru. Jsem si zlomil páteř teďka. Teď jak jsi byl za mnou, jo? Jo. Ne, to už ne. CG, Tome. CG. Gratulace. CG, Tome. O, oh, díky. Zase jsem se přistihl, že jsem držel knipl za tebe. Tome. Takže jdeš koupit nový, jo? Dobré, já už to rozhlížení vypnu. Ještě zakruj hlavou. Ne. Jo, čumím na to, no. Tak Marku si udělal povinnej okruh. Ještě to nech běžet, ať vidím výsledky trošku. Nespěchej nikam. Dobré, tak já jdu spát, jako jo. Hanzi, zatím si 19. Jo, no. Jo, si, ale no. Ale keď náhodou Marko zodštartuje, urobí odkos aspoň 1 km, tak to posunie. Už sednu zase. A on co, on se zbudil teď, nebo jak, jako? Asi ho Irena priláhla. Nestihol okno, no, hodinové. A buďte rádi, že naletěl 5 kg. On 500 km dá dokopy v 4 táskoch. Nemůžeš čekat v jednom tásku. To byla efektní zatáčka. Víš? To jak na koloběžce. Ale že si udržel křídla v tom, v té oslí zatáčce. Martěš, nekruj to Mergry. Nech tam výsledky. No už jsem to vypnul, to kroucení, už tě nebudu otravovat, neboj. Tak to zafixuj. Ale jak do toho budeš hremcat, tak to zase zapnu. Jak ten Mr. Bean? Jo, u toho doktora. Pavlík, ale díval jsem se, že z toho, z Katoví zlítání, nebo vlastně jo, z Mošnova lítá do Itálie, jako můžete na ty špagety tam zaletět. A bohužel je to s přestupem v Londýně, ale tak to nevadí. Nicméně, kamaráde, díval jsem se, tam je 740 korun letenka, vole. No. Ale doletíš za 2 hodiny do Londýna a druhý den ráno ti letí do Boloně nebo někde letadlo. Ty vole, to pešo tam bude skôr. Ne, tak si udělá vylet po Londýně, bílým, teda černým. Já ty špagety radši udělám doma. S rumem. Co je s rumem? On se tu hlasí? Ne, že ty špagety si udělám s rumem. S rumákem, jo?
to ne. Pani skoci, jdu spát, jdu teraz do práce, tak mějte se fajn, dobrou noc. Ahoj. Tak nás někde příště. Roman, Romajs, a ty to nedoletíš bez toho, aniž bys na to viděl? Nedoletím, když skončila modrá obrazovka, vyhodila mi to úplně ven. Tak si byl moc nízko, tak si byl někde do řeky, modrá obrazovka. Asi. Dobré. I když tam žádná voda nebyla nikde už, ale tak to vidíte. Dobré. Tak jo, mějte se fajn, kluci, zase někdy příště, takže dobrou, čaute. Čau. A kdo ještě letí, tak dobře doleďte. Čaute. Ahoj. Čau. A v sobotu kopce? Cegirko. Gratulace. Cegirko. No, já tady zase zmatkoval. Matkoval jsem. Oží tu někdo kosí letiště, že tu furt něco jezdí kolem mě? V sobotu nejsou kopce, lebo to by Hans už odinštaloval Kondora. Kopce a jestři. Tak můžeš jít do Krkonoš. Na Krkonoše to je natiahnuté, keď se chce zabít. Nechal jsi to moje počasí, Eriku? Nie. Mám malý mailbox, jak by mi začal Janko vypisovat. Kde ten to rozsekal? Kdo? Hans. Ne, vlastně on, to je C, Šoenis. Jo, já jsem četl. Myslím, že má kapitána. Kurva, hoši, vypněte ty sekačky tady. Jaké sekačky? Bo mi tu furt cosi hůči někde za hlavu, vole. Sekačku už má iba 9N. DGčko. Já. No však. Počkat, ještě přijde kosačka tento. Kovalský. No, už to asi bude vypínat. Helmut doletí a nasere Luboša. No konečně to zdechlo. Jak to vidíš, Lubo? Blbě. By mohl točit, no jasné. Pavol, další prevlek, ty vole, ten nemá dost. To, víš jak, zítra má negativ, takže jako... Bacha, máš tam na dokoze Helmuta. To mi malem sejmul. On tebe nebo ty ho? Aj, on mi... 7 sekund. Ale on mi proletil kabinou. Tak ti treba, nemáš tam čo zavadzet na dokoze. Ty by si měl jít na tu elementárku se mnou, si probrat kurva ty předpisy, vole. Ale já letím za vlekařem. No tak aj Baroš. Bacha, ještě Kovalský se blíží, tak ho nesejmi tě. Už je tu Lodek. No nic, Hanze, já už to stopnu, jo. Je tam vůbec, nebo on šel pryč, ne? Tak se podívej za sebe. Nemůžu točit hlavou. To on tam bez tak jezdil s tou sekačkou. Podle mě si šel po druhou flašu vína. To už je zbytečné, ne. Hanze, utnu to. Tak aspoň po obvezi, jak byl poudíraný, si šel. Po obvezi, jak byl poudíraný, si išel. Kurňa, Jirka Němeček nás sleduje. Ako pozdravujem, teda. Teda vidím tu od něho zprávu. A už se tež naučil mi říkat ovce. Já nevím, odkud to berete, hoši všeci. Psal mi CG, ovca. Už to máš přilepený.
Mám, no, a tak mi to nevadí. Tak mu... S pískem. Tak mu napíš, ať do toho příště sedne, ne?